Ahoj! Právě jsme se vrátili z Londýna z panenské plavby lodí MSC Grandiosa, na které jsme strávili 2 dny. A další 2 dny jsme strávili v Londýně. Jak už o nás víte, jsme klub, který přináší výhody, skupinové slevy a hlavně nezapomenutelné zážitky. Pokud se vám líbí, co děláme, klikněte na odběr, ať vám žádné z našich videí neuteče. Nebojte se ho ani lajknout a právě teď začínáme. Již od roku 2015 cestujeme po světě a milujeme výletní lodě. Proto jsme také založili Cruise Club, abychom svou vášeň sdíleli s ostatními. Toto je naše úplně první video, od teď máme s sebou i kameru a v 5 dalších letech se s vámi těšíme na 25 plaveb a 100 nejzážitků na světě. Nacházíme se v Hamburku, v Německu a jdeme do Alps tunelu, což je strašně starý tunel z roku 1911. Za mnou vidíte MSC Grandiosu, největší loď, kterou v současnosti MSC má. Včera tady v Hamburku byla obrovská akce, loď byla oficiálně uvedená do provozu a dneska začíná panenská plavba, takže první plavba s pasažérama na palubě. Close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways. And on we'll go. Ahoj. Hlásíme se vám z kajuty, nyní jsme se už nalodili a jsme na lodi MSC Grandiosa od lodní společnosti MSC Cruises. Je to obrovská loď, má 19 pater, 181 000 tun a 331 metrů. Zkrátka, jedná se o největší loď od společnosti MSC Cruises a 6. největší výletní lodí světa. A my jsme právě tady. Na panenské plavbě, první plavbě, která pluje s pasažérama a plujeme z Hamburku do Southamptonu. Máte se na co těšit. Kolik je hodin? Je 23:06, my jsme krátce po kontrole zdejší pizzerie. Byli jsme na inspektáži. Měli jsme se podívat, jestli ty pici jsou opravdu dobrý po celý den, jestli to večer nešulej a nešulej. Naši balkonovou kajutu už jste viděli, teď vám ukážeme ještě, jak vypadá levnější vnitřní kajuta. A jedna z nejdražších kajut na lodi Duplex Suite.
koupání ve venkovních bazénech to dneska moc nevypadá. Proto je super tady ten vnitřní bazén s výřivkama, který se jmenuje Safari, stojí za to teplá voda a dá se koupat celoročně. Když jste sami na kajutě a chcete si popovídat, tak tady jedna možnost je. OK, Zoe. How are you? I'm fine, thank you for asking. OK, Zoe. Who are you? My name is Zoe. I am your virtual personal cruise assistant and one of the MSC Family Services on board MSC Grandiosa. Teď se nám stala neskutečná věc. Co stala? Potkali jsme tady na plavbě generálního ředitele MSC Cruises, člověka, který to má všechno na zodpovědnost. Neuvěřitelný. Já jsem ho potkal na záchodě, normálně v části, která je pro pasažéry, ne v žádné soukromé části. A říkám mu, to je krásná loď. A on mě na to říká, děkuju vám. A já na to, ne, spíš já děkuju vám. Děkujeme vám za všechno. Fotky uvidíte. Po zhruba hodině a 20 minutách jsme dorazili ze Southamptonu do Londýna vlakem. Teď nás tady za 2 dny čekají ty největší londýnské atrakce. Přivítalo nás pro listopad typicky britský počasí, to znamená zima, déšť a vítr. A to ničemu nevadí. Jdeme na to. Právě jsme na Trafalgarském náměstí, které je pojmenované po námořní bitvě z roku 1805. Za námi vidíte sloup. Ano, je to sloup admirála Nelsona, to je vojevůdce, který velel britskému námořnictvu. They say London Bridge is falling, I say the UK ballin'. The Arabs pulling them whips out, they love to go all in. Abramovich. Nacházíme se před Buckinghamským palácem, místem, který je oficiální rezidencí britské královny. Součástí tohoto komplexu je i největší pracovna na světě. UK ballin', the Arabs pulling them whips out, they love to go all in. Abramovich bought Chelsea, Russia put them chips up. The pound is still the best currency, if you're really trying to live it up. Za námi je Westminsterský palác, sídlo britského parlamentu a zároveň Alžbětina věž. Součástí je i slavný Big Ben. Jdeme na nejvyšší vyhlídku v západní Evropě do 72. patra The Shard. Je večer a tak jsme na dopravní tepně celého Londýna na Piccadilly Circus. A večer to má obzvlášť pořádný grády. To moc hezky voní, tohle.
Je nové ráno a my jsme zaskočeni. Sluníčko nám bije do tváří. Je krásný sluneční den. Ano. A teď jdeme do londýnského Toweru. A do metra vám stačí pouze karta. Bez žádných lístků a starostí. Sometimes I get a good feeling, yeah. I get a feeling that I never had before. Tak na Londýn se nám dnes počasí opravdu vyvedlo. Od rána nám svítí sluníčko a my stojíme právě před londýnským Towerem. Přesně tak, ta čtvercová budova uprostřed se jmenuje White Tower a nechal ji postavit Vilém Dobyvatel v roce 1078, takže skoro je to už 1000 let, co to tady stojí. Dnes slouží jako klenotnice britských korunovačních klenotů. Wow, bojím. Zase musíme podstupovat nějaký nebezpečný zážitek. Zase. Vypadá to, že jsme šli na fotbal, protože za námi je svatostánek West Ham United. Ale není to tak. My jdeme na ArcelorMittal Orbit, stavbu z roku 2012, která je 115 metrů vysoká, to znamená, že je vyšší než socha Svobody a byla postavena v roce 2012 při příležitosti pořádání olympijských her v Londýně. Wow, jedná se o rozhlednu, kterou obepíná nejdelší a nejstrmější skluzavka na světě. The mountains top, walk on water, I got power, feel so royal. 1 second, I'ma strike for you. Diamond, platinum, no more for you. That adrenaline, never giving in. Giving up's not an option, gotta get it in. Witness, I got the heart of 20 men. No fear, go to sleep in the lion's den. That glow, that spark, that crown. You're looking at the king of the jungle now. Stronger than ever, can't hold me down. 100 miles gonna from the pitch is wild. Straight game face, it's game day. See me running through the crowd, feel the melee. No trick plays, I'm Bill Gates. Take a genius to understand me. Sometimes I get a good feeling, yeah. I get a feeling that I never had before. No, I get a good feeling, yeah. Sometimes I get a good feeling, yeah. Na lodi je klid, běžný pondělní den. Chci vám ukázat, jak to vypadá v listopadu na moři. Jestli se teda dostanu vůbec ven. Pomůžeš mě? Tak jdeme společně otevírat balkon. On bude zamčíno nejspíš. Ahoj, hlásíme se vám z kajuty. Ahoj. Na lodi. Ahoj. Ahoj, hlásíme se vám z kajuty. Už jsme se nalodili, jsme na lodi MSC Grandiosa od lodní společnosti MSC Cruises. No, tak znovu. Ahoj. Ahoj. A hlásíme se vám z kajuty, už jsme se právě nalodili, jsme na lodi MSC Grandiosa od lodní společnosti MSC Cruises. Je to obrovská loď, má 19 pater, 181 000 tun a je velká, je to 6. největší loď světa a... Michale, ale to nejde, protože to není špatně, co ty třeba uděláš tam.